Všichni po mně chtějí podpis nebo prachy. Proč se mnou nikdo nechce diskutovat o soletech Karla Hynka Máchy? To bych se vážně nezlobil, rozebírat s tebou Máchu v trochej. Jenomže ty chceš podpis nebo fotku na mobil, a když bych ti ho nedal, tak jsem frajer plochej. Já chci poezii, jen trochu pochopení, ale tu, kde žiji, nic z toho není. Co mám ze života, samé přízemnosti, mé srdce Don Quixota, tím trpí dosti. Všichni po mně chtějí prachy nebo fotku, proč se mnou nikdo nechce rozebírat, jakou nejlíp koupit maringotku. Chtěl bych běžet letním šerem, nafukovat jí čtyři kola, zapřáhnout koně a pak zmizet někam do daleka jižním směrem, kde se jedí banány a pije Coca-Cola. Já chci poezii, jen trochu pochopení, ale tu, kde žiji, nic z toho není. Co mám ze života, samé přízemnosti, mé srdce Don Quixota, tím trpí dosti. Všichni po mně chtějí vlastně strašně málo, aby to šlo, aby to hrálo, aby to fungovalo. Já ale nejsem Mikuláš, já nejsem agent české kampeličky. Klidně ti dám dvacku na guláš a tobě hodím stovku do krabičky, na všechny ty dětské domovy a na Afriku, na lidi, co hladoví, a na popravy politiků, rozpuštění na to, ale za to. Já chci poezii, jen trochu pochopení, ale tu, kde žiji, nic z toho není. Co mám ze života, samé přízemnosti, mé srdce Don Quixota, tím trpí dosti.